My se společně setkáváme na soustředění Miss Czech Republic v zahraničí. Prozradíš, jaký máte plány s holkama, co vás všechno čeká? No tak my každý den tady cvičíme, máme tréninky plánované, potom se fotíme samozřejmě a tak různě každý den je jiný a každý den nás čeká něco jiného. Vy už za sebou máte dlouhou cestu, ale ta další vás ještě čeká. Co tě vlastně přimělo se přihlásit do soutěže krásy? Tak pro mě to byl vždycky takový sen, stát se modelkou. Vždycky jsem koukala na Amerika hledá top modelku a snila jsem o tom, že jednou budu jako oni. A taky si myslím, že jak tím, že si uvědomuji, že žiju v blahobytu, ve zdraví, se svojí rodinou, tak si uvědomuji, že spoustu lidí takovou možnost nemají a proto bych těmto lidem také chtěla v budoucnosti pomoci. Co na to vlastně říká ta rodina, že jsi se přihlásila a zatím se ti takhle daří, dostala se do top 11? Tak rodina i přítel mě úplně zcela podporují a jsou za mě moc rádi. Ty jsi zmínila toho přítele, nebojíš se přece jenom misí nemoci? Tak přítel se malinko bojí, nebudu lhát, ale já si myslím, že to rozhodně nehrozí. Přítel je momentálně začínající zpěvák a herec, takže toho má taky hodně, takže jsme oba takový dost vytížení a myslím si, že si úplně zcela věříme, takže to nehrozí. Rozradíš, jak dlouho se spolu? Teď to byl v lednu rok. Ty zároveň i studuješ, nebojíš se toho, jak to bude všechno zvládat, protože přece jenom ta úspěšná kariéra v modelingu znamená i hodně cestování? No, trošku jsem z toho strach měla, ale já si myslím, že se to vždycky dá nějak zvládnout a já studuji tady Vysokou školu ekonomickou v Praze a tam by mi určitě vyšli vstříc. Měla jsi doposud už nějaké zkušenosti s modelingem nebo zažíváš úplnou premiéru? Měla jsem takovou malou zkušenost, která pro mě nebyla úplně dobrá, ale Miss mi ukázala úplně jinou stránku modelingu a zbožňuju to. Je něco, co tě třeba překvapilo, že si myslela, že takhle se to neděje a vlastně potom ono jo? No, když jsem dříve sledovala soutěže krásy, tak jsem si myslela, že to je opravdu jen o té kráse, ale o kráse to rozhodně vůbec není, nebo jen o té kráse to rozhodně vůbec není. Ta dívka musí být vlastně celý ten balíček, takže to asi nejvíce. Máš nějaký vzor? Určitě tak těch vzorů je několik. Kdybych měla říct si takový ten můj vzor, tak to je určitě moje maminka. A potom, co se týče modelingového vzoru, tak to jsou vlastně všechny vítězky Miss, protože jsou opravdu skvělé a jsou to opravdu ten celý balíček. A samozřejmě také naše paní ředitelka Tatiana Makarenko, protože to je opravdu silná a inspirativní žena. Přeci jenom jste dívčí parta, je vás tady 11, nepanuje mezi váma nějaká rivalita? Tak já si myslím, že žádná rivalita zatím nepanuje. Jsme tady všechny takové kamarádky, pomáháme si navzájem, takže zatím nic nepociťuji. A doufám, že ani nebudu teda. Tak čím jsi se chtěla odlišit, anebo co by si třeba chtěla právě ty přinést do toho světa modelingu nového? Tak nevím, jestli se to dá říct úplně něco nového, ale chtěla bych více dívkám ukázat, že opravdu ta práce toho modelingu i celkově ta Miss není jen o tom vzhledu, ale že do toho patří to, že dívka musí být inteligentní, musí se umět správně vyjadřovat a x dalších věcí, takže asi to. Nicméně, teďka už se tady předvádíte v plavečkách, nestydíš se? Tak ze začátku malinko možná, protože tady je hodně cizích lidí, ale teď už je to takové, bych řekla, přirozené, takže teď už ne. Sportuješ nebo jak se udržuješ fit? Sportovala jsem vždycky, tancovala jsem závodně a teď jsem měla o to takovou malinkatou pauzu, ale zase se do toho pomalu vracím, takže nedělám žádný vrcholový sport, ale snažím se chodit do posilovny pravidelně.